odborné certifikáty převzali z rukou starosty města Otrokovice pracovníci Domu dětí a mládeže Sluníčko. Volnočasoví aktivisté tak splnili zákonnou povinnost minimálního pedagogického vzdělání a mohou působit v nepřeberné řadě zájmových kroužků, které Sluníčko tradičně nabízí. Dnes jsme rozdali na 30 certifikátů způsobilosti práce s dětmi u pracovníků, kteří vedou na Sluníčku někteří 2 hodiny, někteří 4, někteří 10 hodin týdně, zájmové útvary, které tam fungují. Mám radost, že to jsou většinou jako mladí lidé, mám radost, že to i z té debaty, kterou jsem s nimi měl, jsou to lidé, kteří jsou zaujati svou prací a myslím si, že svou práci také dělají velmi dobře. Já, protože jsem v minulosti také pracoval s dětmi i při mimoškolní činnosti, vím, že je to práce velice záslužná a také docela složitá. A určitě navíc je to činnost, která je náročná na čas, na přípravu, takže já se hluboce skláním před těmito dny a mám radost i z té debaty s nimi, že jsou takový pozitivně naladění a dělají svou práci s láskou a mám odezvu také, že ty děti rádi do těch kroužků chodí a rádi po té škole aktivity, které mají rádi, takže je mohou realizovat prostřednictvím Sluníčka. Mohl byste z pohledu starosty města zhodnotit právě činnost Domů dětí a mládeže Sluníčko? Tak činnost Sluníčka je velmi přínosná pro město Otrokovice a řekl bych, že zabírá ten dosti široký segment nabídky právě pro tyto děti v období nebo v době, kdy děti nejsou ve škole. Takže mám docela dobrý pocit, že se to daří a teď v této chvíli také jednáme o další spolupráci i se školami, takže dá se říct, že ten vějíř nabídky je docela široký, takže myslím si, že děti u nás v Otrokovicích možnost takto se realizovat mají. Certifikáty k čemu? No tak k tomu, že jsme se vlastně vzdělávali a externí pracovníci se vzdělávali v oblasti pedagogiky a psychologie. My tomu odborně říkáme, že vlastně se vzdělávají pro dílčí činnost, protože tito pracovníci pracují s dětmi hodinu nebo 2 hodiny nebo 3 hodiny za týden, ale i tito externí pracovníci musí zvyšovat kvalifikaci. Toto nám nařizuje vlastně novela zákona o pedagogických pracovnících. Naši externí pracovníci vypracovávali práce, absolvovali vzdělávání po dobu 1 měsíce a byli úspěšní. Byli všichni úspěšní, byli dochvilní, já je za to chválím a byli velmi poctiví, takže vlastně děti svěřujeme opravdu lidem, kterým záleží na té práci, pracovat s žáky, dětmi i dospělými a myslím si, že to je ku prospěchu. Když jsme promlouvali s těmi pracovníky, tak říkali jejda, to jsme pronikli do problematiky pedagogiky, oni se opravdu dotýkají v té problematice vlastně těchto znalostí, těchto vědomostí, ale jsou fantastičtí, mají náboj, mají chuť a chtějí pracovat s těmi dětmi a nás čeká teď už jaro, kde se s námi budou setkávat, pomáhají na akcích, pracují v pravidelné činnosti, čekají nás tábory, jenom na táborech se účastní každý rok na 60 externích pracovníků a tito lidé opravdu odvádí dobře a zodpovědně svoji práci a já jsem ráda, že s nimi mohu pracovat a že se dál hlásí na vzdělávání, poněvadž už máme přihlášky na další 3 kurzy, které budou následovat duben, květen a září. Já jsem ráda, že s nima můžu pracovat a vlastně se i tak potkáváme a setkáváme. A děkuju panu starostovi, že se s námi chce setkávat dál a účastnit se těchto nádherných akcí. Jako každý rok uspořádala mateřská škola Otrokovice před samotným zápisem dětí Den otevřených dveří. Toho využili desítky rodičů i se svými ratolestmi. Hlavně dětem se v mateřské škole velmi líbilo. Hned po příchodu si rozebrali hračky a cítili se jako doma.
Den otevřených dveří pořádáme každoročně před zápisem do mateřské školy Otrokovice, který bude 28. a 29. dubna. A je to proto, aby si rodiče mohli prohlédnout všechna zařízení mateřské školy Otrokovice, kterých je 7, aby si to mohli projít a vybrat si, v kterém zařízení by chtěli, aby jejich dítě docházelo. Samozřejmě nabídka je široká a ty zařízení mateřské školy Otrokovice mají většinou společnou tu nabídku, ale taky se liší různě. Mateřská škola Jošky Jaburkové třeba má statut Mateřská škola podporující zdraví, ale ve všech školkách nabízíme školu v přírodě, samozřejmě výuku angličtiny, paní učitelka má celodenně, taky nabízíme logopedické kroužky, ty jsou v každém zařízení mateřské školy, plavání, solnou jeskyní a na Baťově i keramický kroužek. Je předpoklad, že letos opět naplníte školku až po okraj? No, bereme 28 dětí do třídy. V loňském roce se nám podařilo umístit všechny děti a doufám, že to tak bude i v letošním školním roce. Rodičů malých dětí jsme se zeptali, jestli jsou s nabídkou mateřské školy Otrokovice spokojeni a popřípadě, co by uvítali za nabídku činností. Tak všechno, co řekla paní ředitelka, je úplně výborné. Jo, co se týká stravování, co se týká prostě toho venku, že se chodí vlastně za každého počasí, co se týká vlastně toho prostoru pro ty děti, jo, že tady prostě vlastně všechno, co děcka prostě mají mít. Pohyb venku, jídlo, vitamíny, prostě ovoce, zelenina tady prostě, já si myslím, že to je výborné. Třeba tu angličtinu vidíme, třeba mi tam ty zvířátka takový se učijou, tak je pěkná. Moje přítelkyně byla včera v druhé a taky říkala, že dobré a tak uvidíme dál. Jo, mi se tady moc líbí. My tu máme kousek od baráku a malý si tady vyhrává a jo, líbí. Já jsem slyšela i kolem dokola, co kamarádky mají tady děti, takže si jim tady líbí a my jsme spokojeni. Ještě se jdem podívat někam jinam, ale zatím teda tady tohle mě přijde jakože tak nejlepší i tím, že tam máme blízko bydliště. Mně jde hlavně o to, aby byl malý jako v kolektivu mezi dětma prostě, aby si pohrál trošku té samostatnosti a tady to základní. No, je třeba to plavání navíc tak dále, to se mně taky líbí, ale na mě tady jde o to, aby se prostě byl, aby byl v tom kolektivu mezi těma dětma a tady tohle. Aby tady se pěkně stravovalo, správně poslouchalo. Aby tady bylo spokojené, naučilo se samostatnosti, hrálo si, bylo v kolektivu. To je asi tak vše. Tak určitě angličtinu, plavání, pak pro holky je tady aerobik, co vím, a pro kluky by mohlo taky něco být. No, nějaký kroužek, ale nevím, jestli tady mají, no. Tak určitě si myslím, že samostatnost každopádně, protože je vlastně taková ještě nesamostatná a úplně ty základy vlastně super. Jako já myslím, že školky jsou parádní, jako my jsme to všechno obešli a ještě budeme se dívat na ostatní a velice spokojená se všema. Se všema moc parádní, super. Thank you.
malý svátek pro všechny příznivce českého fotbalu se koná již tuto sobotu. Do otrokovické besedy zavítá trenér české fotbalové reprezentace a bývalý úspěšný trenér Viktorie Plzeň Pavel Vrba. Akci organizuje krajský fotbalový svaz. V rámci jedné z kvalifikačních skupin mistrovství Evropy 17-letých, která se vlastně v tomto týdnu a začátkem příštího týdne uskuteční tady ve Zlínském kraji, jsme využili té možnosti, kdy tady bude kompletní trenérské složení reprezentačních týmu České republiky, fotbalových týmů České republiky, a využili jsme té příležitosti, kdy se této akce zúčastní trenér reprezentace mužů A Pavel Vrba. S tím jsme se rozhodli a domluvili, že v sobotu 29.3. tady na otrokovické besedě uděláme trenérské setkání v rámci regionu Zlínského, kde budou pozváni zejména trenéři regionálních týmů, ale samozřejmě i celá veřejnost. Tímto bych velmi rád otrokovičáky pozval tady na tuto akci, hlavně tu sportovní veřejnost, protože si myslím, že toto může být jedna z významných akcí tohoto roku v Otrokovicích. Jak jste správně říkal, není to určeno jenom pro fotbalovou veřejnost, ale pro širokou veřejnost. Znamená, že můžou přijít i třeba otcové s malými kluky? Přesně tak, to je to směřované, aby se ten fotbal trošku spopularizoval, takže část té besedy bude prostě taková odborná, ale část té besedy bude prostě uvolněná. Chceme takovou uvolněnou atmosféru a posedět s trenérem Vrbou. A je to mířeno i na tady tuto mládež, kde předpokládáme, že po té akci bude i autogramiáda. Házenkářkám Jiskry Otrokovice se nepodařil husarský kousek a v přímém souboji o průběžné první místo v tabulce podlehli na domácí palubovce pražskému Bčku Slávie 28-31. V prvním poločase otrokovické hráčky nejprve nestíhali tempo soupeřek, ale ve druhé půli se dotáhli a dokonce vedli o jednu branku. Ovšem plejáda nevyužitých šancí, včetně sedmiček, nakonec přivedla Jiskru k porážce a vysněný titul se hodně vzdálil. Tak dneska bohužel se nám nepodařilo zopakovat dobrý výkon z minulého týdne v Porubě a podlehli jsme vedoucímu týmu tabulky o tři branky, což si myslím, že snad není ostuda, no nicméně tak jsme tajně věřili, že bychom mohli tento mančat udělat. Jedná se o holky, které trénují pětkrát až možná i víckrát týdně. Oproti našim dvěma tréninkům se to nedá srovnat. Rozdíl tam byl té fyzické připravenosti v jistotě. My jsme dělali chyby, oni bohužel chyby nedělali a trestali každou naši chybu. Přestože jsme se v druhém poločase potom katastrofální prvním poločase dostali do vedení, tak bohužel se nám to nepodařilo udržet, stalo nás to hodně síla. Koncovku jsme nezvládli a bohužel jsme prohráli. No. Tímto jsme si hodně zkomplikovali naše tajné cíle. Mysleli jsme si, že pokud tohoto soupeře zdoláme, tak bychom se dostali na první místo v tabulce, tak to se budeme muset bohužel spokojit s prozatímní třetím příčkou. Začínají nám dýchat na záda družstva, které jsou ještě níže, třeba Zlín. Budeme muset zabrat a ve zbývajících čtyřech utkáních prostě podat lepší výkon než dneska a snažit se dostat se co nejdál. No, vidíme. Historický úspěch si užívají otrokovičtí panteři. Po nervy drásajícím souboji s pražským Chodovem se florbalistům podařilo postoupit do semifinále extraligy, kde narazí na favorizované Střešovice. Velmi dobrá zpráva pro domácí fanoušky je ta, že obě domácí utkání se odehrají ve sportovní hale v Otrokovicích. A to i přesto, že hrozilo stěhování jednoho ze zápasů do dalekého Zubří. Velice rád bych pozval všechny obyvatele města Otrokovic, plus všechny naše věrné fanoušky z ostatních okolních měst a obcí na špičkový florbal na semifinále Autokont Extraligy, které se bude v tomto městě konat 29. a 30. března a budeme se na vás těšit ve sportovní hale na Štěrkovišti. Původně se ovšem mělo hrát jedno z těch utkání, a to televizní v Zubří. Co se změnilo a čím jste dosáhli toho, že budete hrát na domácí palubovce?
Je to tak. Jedno z těch dvou utkání se měl odehrát na palubovce sportovního Vzubří. Tím pádem mi došlo z mého pohledu k obrovskému ochuzení místních a nejvěrnějších fanoušků v lize. A nám se podařilo po 3 dnech intenzivního jednání ve spolupráci s Tatranem Střešovice, což je náš semifinálový soupeř, dosáhnout toho, že Česká televize, včetně Florbalové unie, ustoupila tlaku těchto dvou družstev a nutno říct taky tlaku města Otrokovice, které se velmi intenzivně do tohoto, řekněme, sporu zapojili. A zde si dovolím poděkovat místostarostovi města Milanu Pesarovi za jeho opravdu velké nasazení v této věci a i díky němu se nám podařilo dosáhnout toho, že fanoušci města Otrokovice uvidí oba dva domácí utkání doma v naší domácí hale. Po zkušenostech ze čtvrtfinále série jasné, že ta hala bude praskat ve švech. A co jsem já měl možnost osobně tu atmosféru zažít na těch zápasech, tak ta samotná atmosféra je to nejvíc možná, co si ty lidé z toho zápasu můžou odnést. Samozřejmě tím nechci říct, že by ten Choroba nebyl zajímavý. On zajímavý bude a v podání našich chlapců bude určitě atraktivní a bude otevřený a bude to zápas nahoru dolů ze spoustou branek, takže si myslím, že to bude sportovní svátek, oba dva ty zápasy. To právě to otrokovické domácí publikum si pochvalují i vaši soupeři. Možná to byl jeden z důvodů, proč Tatran Střešovice přistoupil k tomu, že se postavil za Pantery a bude se hrát Otrokovice. Ano, byl to jeden ze dvou hlavních důvodů, protože náš soupeř je 15-násobný mistr republiky a jeho hráči už mají za sebou všechno. Ale hrát před nabitým štěrkovištěm, před tisícovkou lidí, to je i pro tyto hráče obrovským svátkem a proto i Tatran se zapojil do tlaku na všechny možné a nemožné strany, tak aby nám umožnil hrát ty dvě utkání doma a hráči Tatranu, včetně vedení Tatranu Střešovice, se na to utkání nesmírně těší. Chystáte nějaké překvapení právě pro domácí diváky na tato dvě utkání? Tak, teď budu muset hodně zauvažovat. Překvapení. Já bych řekl, že bychom nejradši překvapili ty diváky sportovním výsledkem a kdyby se nám ty obě dvě utkání podařilo vyhrát, to si myslím, že bylo to největší překvapení.